Hluk ze zahradních sekaček, křovinořezů či motorových pil by již v budoucnu neměl obtěžovat spoluobčany v nedělích a ve svátky. Novou vyhlášku omezující ve vybrané dny hluk chystá v současné době hlinecká radnice. Na hlinecké občany se obrací s prosbou o pomoc při vytvoření jejich konkrétní podoby. Protože se nám poslední dobou množí stížnosti týkající se hluku o nedělích a státních svátcích, hluku pocházejícího ze sekaček na trávu a křovinořezů, připravili jsme s kolegy právníky návrh protihlukové vyhlášky. Podstatou této vyhlášky by měl být zákaz těchto hlučných činností v neděli a ve státem uznaných dnech pracovního klidu. Aby tento zákaz nebyl absolutní a celodenní, máme dvě varianty časových úseků, kdy by tyto činnosti byly povoleny. První úsek časový je od 9 do 12 hodin dopoledne a druhý úsek od 14 do 17 hodin. Připravili jsme pro občany města anketu, která by mohla být podkladem pro rozhodnutí zastupitelstva o této vyhlášce. Anketní lístek bude k dispozici v Hlineckých novinách, které budou ve schránkách příští víkend, a nebo bude možno hlasovat prostřednictvím webových stránek města www.hlinsko.cz. Hlasování bude probíhat od 1. do 17. září včetně a prosíme občany, aby každý hlasoval pouze jednou, aby výsledky ankety měly maximální vypovídací schopnost. Hlasovat můžou občané už od 15 let s trvalým pobytem ve městě a nebo vlastníci nemovitostí na území města. Anketní lístky budeme sbírat v prodejně Coop na sídlišti a na Tylově náměstí a třetí místo pro sběr bude na podatelně úřadu Adámkova třída.